Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Tentokrát se spolu podíváme na memes, jak už jste mohli poznat z názvu videa, bude to Reddit reakce. Protože Fradit tady nebyl už docela dlouhou dobu, tak jsem si řekl, že by bylo fajn dohnat tuto sérku. Ale ještě předtím, než se tady vrhneme na tyhle ty úžasné memesky, bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu. Lidi, jste opravdu skvělí, vážím si toho a myslím si, že si tenhle kanál zaslouží do konce roku 100 odběratelů, co? Já si myslím, že to hitnete, lidi. Prosím vás, 60% z vás mě neodebírá. Já si myslím, že bychom to už dávno měli, kdybyste stisknuli to obyčejné červené tlačítko. Tam tím samozřejmě uděláte velkou radost, ale do ničeho vás nenutím, jenom vás ujišťuji, že 60% mých sledujících nemá u mě odběr. Jo, nespravedlivý, co? Tak, máme tady první meme. This is fine, it's beautiful. I've looked at this for 5 hours now. Ten pocit, když ten pes si prostě roztrhá ty sedačky a pak to takhle nadizajnuje a ještě napíše, že this is fine, však v pohodě, vypadá to pěkně, pes to celkem savenul, jako tady není to, co řešit. Doufám teda, že jsem tenhle meme pochopil správně, protože ještě jenom připomínám, nejsem úplně perfektní angličtina, takže pokud by se občas stalo, že mi nějaké slovíčko blbě ujede, to v komentářích určitě napište správnou výslovnost, budu si to moc cenit potom u těch maturit, které jsem zvědavý sice jak zvládnu, ale tak chápeme se. Ano. Teď jsem vám to prozradil, tohle je můj poslední školní rok a vypadá celkem zajímavě, co si budeme. Stan ví, o čem mluvím. Tak jo. Jdeme dál, další memes. To si musím rozkliknout, ne? Nemusím, super. Mám rád demokracii. Přesně tak, ještě že žijeme v demokratické republice. Kapa samozřejmě, kapa. Takže tak, no, jako úplně pravdivé, tady nemám co vytknout. When words are right. Now Stephen Hawking did not miss simple truth that you got. But God, speech, oh my fucking God, yes, God is the creator of the universe, he loved to study and everything in it. Steven just told me to tell you to fuck off. Also, your father is boring in hell. Can't comprehend. Dobrý. Ten se povedl. Ten se určitě povedl. Jako ten nemá chybičku. Určitě ne. Forget it. Jo, to je přesně ončo. Jen tak dál. To je hnusné, tyvo. To je hnusné, tomu se nemůžu smát, jako, mělo by to být vtipný, jo, ok, ale jestli za tohle dostanu žlutý dolar, tak mě zabiju, jako. Jo, takhle, já si můžu dostávat žlutý dolar, jak chci, mě to prostě nic nevynáší ty videa, jo, jako zatím, samozřejmě uvidíme jak budoucnost, ale tohle vypadá na žlutý dolarek. Ach jo, měl jsem si to proluftovat, než jsem to sem dal. Ale co by to bylo za first view, že jo? Ale no tak. Dobrý. Dobře. Budeme to brát s rezervou, ok? Co řešíme? Hashtag mi do komentářů. To je svatá pravda. To je svatá pravda. Takže hashtag mi do komentářů. Říkal, co ty čísla a teď mi to došlo. Dobře.
Vážně. Vážně. Lidi. Vážně. To ne. To ne. To je to sorry, ale tohle je moc. A čeho je moc, toho je příliš. Jo. Přesně tak, přesně tak. Dobře. Si to nějak přelouskat můžu. Dobře, pohodě, jdeme dál. Teď mi to docvaklo úplně, mi svítla žárovka, ne, tohle nebudu překládat, to je v pohodě. Yellow dollar incoming. Reálně, co jsem tomu udělal? Bože. Bože. Dobře, pohodě. Dobře, to se jim povedlo, další. Ale úplně kamoče. Pěkně. To se jim povedlo. Yep. 100%. 100% žlutej dolánek. 100%. Co já tady vůbec dělám dneska? Já to asi nebolím, ale já na to nemám, ale já to nebolím, protože jako za tohle toho zlutej dolárek bude 100%, protože sorry lidi, já to nebolím. Jo, přesně tak, ale tohle je reálný život, tady s tímhletím, to je normálka, jako to je úplně v pohodě, to je ukázkové, to 100%, jako ještě dej název tady 100% a je to úplně dokonalý, protože tohle je fakt svatá pravda, jako. Seriously, they can't just let us alive? Poor people, rich people, teachers will give us a fucking rest during the holiday. Ale je to pravda, protože kdybych tady měl říkat příběh našich učitelů na střední, tak tohle úplně sedí. Ten, kdo to vymýšlel, tak jako... Ten se trefil do černého. Tady není co řešit, ten se trefil prostě do černého, jako. Dobrý. Jasně, ale tohle mě taky upřímně napadlo, co si teď říkají ti, co experimentovali na ten Mars, nebo v těch vesmírných stanicích, že fakt doslova takhle mají ten popcorn, že? Hej bráško, zajímalo by mě, jak dopadnou s tím virem tam dole. Taky by mě to zajímalo, samozřejmě. Ale myslím si, že to ukončí ten Kim tam dole, ne? Tak tam někde v tom okolí to celkem vypuklo, takže chápeš. No, ale já si celkově myslím, že to dopadne tak, že stejně všichni si to na ten virus, protože přece jenom druhá vlna incoming, nebo už tam možná je, a třetí, dívej se, tam už se blíží zprava. To je fakt super, tady to.
je opravdu super. Takže tak nějak by to asi vypadalo, vážení. Přesně takhle nějak by to vypadalo. Ano, ups. Dobré, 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 no, tak tady jsme se trefili do černé vlády. Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. Ale jo, je to real, jako to, co si budem, samozřejmě. Tady se trefili úplně přesně. Úplně přesně. Dobře, no dobře, v pohodě, v pohodě. Zatím se držím, hele, jo, zatím se držím. Neříkám, že není špatný, ale zatím se držím, okej? Dobrý, dobrý, dobrý. Pobavilo. Jasné, jasné. Ale no tak. Aha. Oh shit. Svatá pravda, svatá pravda. No comment. Pohodě. Přesně tak. Uklidni se u toho goučka. Uklidni se u toho goučka, nebo já ti to prostě vypnu ti internet, je ti to jasné? Jestli se neuklidíš, tak ti vypnu internet. O dva dny později zápas ve fotbale, chápeš? A hraje tam tým, ve kterém se tvůj táta nezblázní. Dělej, běž do té branky, dělej, dělej! Ježiši, ty jsi úplně mákor. Hej, nechci se uklidnit s tím fotbalem. A trošku. Přesně tak by to nějak vypadalo, možná že i vypadá. Já si myslím, že tady v tomhletom máme určitě jasnou pravdu všichni. Je v pohodě. To je fakt, to je true, to je true. Ještě ten typek z Polárního expresu, kámo. Mysleli jste si, že vůbec nevím, kdo to je? Jo. Takový ten chytráček, jestli si vzpomínáte na tu pohádku, určitě o Vánocích ji budou dávat, doporučuji zkouknout. Tak tady ten tam právě hrál toho nejchytřejšího, že prostě ví všechno o té lokomotivě. Měl takové ty nadspané dějiny, o tom už mluvit samotné brýle a tady právě poukazujou, v té době teda poukazovali na to, že každý, kdo měl brýle, tak byl extrémní šprt. A tenhle ten je toho prostě důkazem, takže tohle, takže vy, co nosíte brýle, tak si omlouvám, ale... Je to tak, většinou vy, co nosíte brýle, jste nejchytřejší, jako je to tak, mám to už ověřené a to prostě jako bohužel, to bohužel, je to tak. Jako vážně, ale no tak. Dobrá, dobrá, hele, tady bych to ukončil. Já si myslím, že žlutý dolar už tady jednou, dvakrát, třikrát byl, teď už po čtvrtý. Takže jo lidi, já vám děkuji strašně moc za tohle video. Já si myslím, že tady už není co řešit, prostě tady tím jsme skončili. Takže jo lidi, mějte se a v dalším videu sam. Jo, majte se. Čus, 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 čus.